podnikám jako stylistka, ale ta cesta k tomu stát se stylistkou byla trošku jiná. Já jsem vlastně začala v době covidové přemýšlet nad tím, jak pomoct uživatelům na internetu v rámci organizace svého vlastního šatníku, v rámci celého toho nákupu, v rámci té cesty k tomu produktu finálnímu. A chtěla jsem, aby vlastně lidé začali nakupovat trošku inteligentněji a zamýšleli se nad tím, co v tom šatníku mají, co v něm nemají a co potřebují. Takže jsem vymyslela aplikaci Kolektor, ale jelikož vlastně celý ten vývoj té aplikace je velmi finančně náročný, tak dneska dělám aspoň to, že pomáhám jako stylistka. Podnikám v B2B výzkumech a souvisejícím poradenstvím, to znamená výzkumy, kde zkoumáme trhy, kde zákazníkem je zase firma, ne spotřebitel. Jak nás to napadlo? Jednak jsem už v téhle oblasti pracoval předtím a jednak a i po nějaké racionální úvaze, že tuhle část trhu přece neumí moc firem obsloužit, je relativně malá. Řekli jsme si, že tam bude snažší být ti nejlepší a stát se lídry v kvalitě v inovacích. Rozhodli jsme se založit animační studio. A napadlo nás to tak všechny naše spoluzakladatele, protože jsme všichni animátoři z Univerzity Tomáše Bati a v průběhu studia si každý musí zvolit, jestli bude freelancer, bude dělat zakázky na vlastní pěst, anebo jestli udělá větší projekt, nabere lidi a bude dělat něco ambicióznějšího, což v našem případě je pěr, plastelínový kámen, se kterým chceme jít na Netflix. Takže odvětví, ve kterém já podnikám, se nazývá mikromobilita, nebo označuje se za mikromobilitu, a napadlo mě to náhodou, když jsem cestoval po Americe. Stala se mi jedna situace, kdy jsme byli dvě skupiny lidí, nebo skupina lidí a já. Jedna skupina chtěla jít na jídlo, já jsem se chtěl podívat na pláž, ta pláž byla poměrně vzdálená a měl jsem dvě možnosti, buď to jet autem nebo pěšky. Autem jsem věděl, že se nedá zaparkovat v té lokalitě, kde jsem byl, a pěšky to bylo moc daleko, tak jsem vyzkoušel se projít 5-10 minut a narazil jsem na koloběžku. Vyzkoušel jsem ji a říkal jsem si, tohle je věc, která je neuvěřitelně super na tuhle přepravu a chtěl bych to začít v České republice. Takže to byla ta první instance, když jsem přišel na to, že jsou nějaké koloběžky. Takže my podnikáme v segmentu prodeje potravin. Jak nás to napadlo? Nás to nenapadlo. Prostě jsme viděli jednoho dne ořechy na stole a řekli jsme si, že to je dobrý nápad to prodávat, tak jsme to zkusili. A z ořechů se potom stalo produktivní jídlo. Z produktivního jídla se staly naše první produktové série, výrobky, a prostě jdeme dál. Podnikám ve vývoji vlastně softwaru, od webových stránek, e-shopů, aplikací, zakázkového softwaru na míru, přes nějaké jednoduché designy, v podstatě ajťák všeho všude.